Dobré odpoledne, kolegyně, kolegové, dámy, pánové, ať už tady sedící nebo u obrazovek, tak jak podobně vždycky zdraví Václav Mojarec, popolední nejpolik začíná. Já se tady cítím tak jako hned od začátku pěkně ořáte, tím místností, protože na mě pěkně jako svítí a ta zvěna toho projektoru. A děkuji tedy Kabinetu informační studii a dělnictví za pozvání a děkuji za to, že to můžeme vystoupit a představit a strategii rozvoje národní knihovny. Já si vážím, my jste se tady sešli fyzicky v takto relativně hojném počtu. Já se pokládám, že to není kvůli nám, ale že je to kvůli tomu, že vypůjde nepěkně a sešlo. A že tady přece jenom Kabinet informační studii a knihovnictví nabízí ideální teplé podmínky bez větru a bez chladu. A zároveň se tady pokusíme navázat s kolegy Lenkou Mexnerovou, jak už tady bylo řečeno, aby na populární dvojice, které znáte z Prahy, jako je třeba Bob a Bobek, Štachlíka, Špagetka a podobný velký inspirátoři našich životů, zejména v tom raném věku. Jak už tady zaznělo na začátku, já jsem jmenuji Tomáš Foltýn a jsem generální ředitel Národní knihovny. Do této pozice jsem nastoupil 1. května 2021. A předtím jsem si sem sebou spoustu inspirativních kolegů a kolegy, jestli teďka jen fyzicky jsem, ale jenom četlé kliky. A jednou z nich je právě tady sedící Lenka Mexnerová, která je právě považována za skvělou knihovnici a to ocenění její práce vlastně dostala cenu dvě tobolky za mimořádný příběh přínos českému knihovnictví. Takže jako lepší osobu, která je aktuálně hodnocena a ohodnocena tady mít nemůže, takže může samozřejmě právě odborné otázky směrem k ní. Nicméně, dneska jsme tady zejména proto, aby jsme se pobavili o tom, co vlastně znamená Národní knihovna a co vlastně znamená v pozorkách Národní knihovnictví. Budeme tady mluvit o nové strategii rozvoje Národní knihovny, která vlastně nějakým způsobem definuje poslání této centrální instituce českého knihovnictví na ta následující léta, to znamená na období let 2024 až 2027. A budeme tady samozřejmě mluvit o tom, proč vlastně tato strategie vznikla, jak se na takové strategii dá pracovat i optikou takové velké stabilní kamenné instituce, kde každá změna bolí, kde každá změna z hlediska jeho trvání a míry proveditelnosti se rovná poloměru obratu třešaniku, který se blíží nebezpečně k té kře. A vybrat tu zatáčku jako je opravdu mnohdy jako složité a obnáší to spoustu tlaku na to, kolik mi bylo, tak aby se vlastně ten poloměr té otáčky opravdu jako ohnul a podařilo se udělat nějaké změny. A budeme se bavit vlastně o tom, jak vnímáte vy jako studenti knihovnictví a informační studii Národní knihovnou, jak vnímáte vlastně poslání budoucí knihoven, jestli vůbec jako knihovny pro vás jako do budoucna znamenají něco činný, čemu byste chtěli věnovat půjčet, na čem byste se chtěli podílet. A zároveň vlastně i o tom, proč vlastně Národní knihovna některé aktivity dělat chce a zároveň některé aktivity dělat nechce. Já, protože jsem už nějakým způsobem jako poučen z předchozích různých prezentací a příspěvků, tak toto, že chci, abyste vlastně vy aktivně vlastně vstupovali do toho, co vám tady budu, ať už já nebo Lenka Mexnerová říkat, tak přivítám jakýkoliv moment, na jakémkoliv místě zvednutou ruku nebo promluvu nebo tak, že vám cokoliv nebude jasné, budete se chtít, určitě se ptejte a my se vám budeme snažit mezi našich znalostí a možností odpovědě. A protože jsem si říkal, že vlastně jako, že vybičovat lidi otázkám jen tak, jako je docela jako složité a že se samozřejmě taky blíží to období Vánoc, kdy jsme zvyklí se nějakým způsobem obdarovávat, tak jsem sem přinesl ty texty, ty strategie, co se vám může potom hodit na cokoliv, minimálně na podpal. Takže potom kdo se zeptá, nebo se nám bude komunikovat, kdo tu strategii dostane. Takže to taková jako malá, jako s tím to budu mávat. A zároveň to vlastně to, co mi říká tady kolegyně Kristýna Kramářová výzva, pro ty, co jste jako online, že vy tedy máte smůlu, budete se moc podívat to jenom v elektronické podobě. A nebo když se zeptá a poprosíte některého z vašich kolegů či kolegy, tak vám tu strategii možná dají a přinesou. Tak je taky jako druhá varianta. Nicméně, pojďme tedy do toho. Já se první zeptám obecnou otázku. Co vy jako studenti knihovnictví a informační věd víte o Národní knihovně? Co vám toto instituce říká, co dělá, kde si myslíte, že její role v rámci systému českého knihovnictví? A slyšeli jste o ní vůbec někdy mimo toho, že to nějaká instituce, která sídlí v Praze? Takže jste o ní neslyšeli, protože je v Praze pravděpodobně a není v Brně. A co dělá, nevíte. Nebo je tady někdo, kdo se snad odváží, tamhle ten kolik
odšla z jiného oboru a nám správno. Takže já teď mám tady ty čerstvé informace a snažím se do toho oboru proniknout co nejintenzivněji, protože jsem i tady jako to pochopila správně. Takže pro mě Národní knihovna opravdu ta nadstavba nad všemi knihovnami České republice, metodické vedení, je to ten posel toho, té vize, kterou ty ostatní knihovny, které jsou pod Národní knihovnou, mají jako předvíre. Ježiš, tak já jsem všichni se pak ojostili záda, jak jsem se nad mnou tady píchou. Máte tady někdo nějaký reálnější osvětlení, co to znamená Národní knihovna, než tento krásný příručkový prostor na začátek? Prosím. Jak jste teď mám opravdu hodně tady, jako to znamená, že kolegium si jednu zasloužila, oni tady mít jako další, aby tady nebyla jenom jako jediná růče mezi tady. Dáme. Ano, to se správně. A tam nic. Taky zajímavá teze. Máte tedy ještě někdo něco dalšího, co dělá nebo co by měla dělat? Takže je to fajn, že to, co vám tady budu říkat, bude pro všechny nové. No, to je úplně úžasný. To je takový jako hezký potenciál v začátku. Takže já začnu opět příručkou. Národní knihovna České republiky patří mezi nejstarší a nejtradičnější kulturní instituce České republice. Její sbírky dosahují hodnoty 108 milionů svazků, roční příručky 180 až 100 tisíc. O Národní knihovnu pečuje zhruba 50 zaměstnanců, kteří se zabývají celou škálou knihovnických činností. Od akvizice, se zpracováním, se správou fondů, až samozřejmě dlouhodobého uchování. Národní knihovna sídlí v centru Prahy v nádherném barokním areálu Klementína a tak dále, a tak dále. Zajímavá slova, myslím, že asi moc na to si v těch příručkách nechce číst, máme to teda všude možně jako napsané. Já se nechci bavit o tom, co Národní knihovna znamená v současné době. Chci se bavit o tom, co znamená získat nějakého obecného popisu a co byste o ní každý z vás měli vědět. Já vám tady chci seznámit s tím, jak už jsem říkal na začátku, o tom, co vlastně Národní knihovna naopak chce dělat v budoucnu, kam směřujeme, jaké činnosti chceme dělat, kde vnímáme vlastně naše potenciální úkoly, kde vnímáme nějaké hrozby, které v plnění těch úkolů nám mohou ztížit život a kde samozřejmě vnímáme i nějaké rezervy, třeba které aktuálně máme a chtěli bychom je vlastně rozšířit dál. A vlastně to, co byste si měli odsud jako odnést po té zhruba hodině a půl, je to, že jinak to bude držet víc. To Národní knihovna dělá mimo těch povinných výtisků a mimo toho, že jsme ta tradiční instituce se tady obě pěkně jako poznamenali. A budete si říkat, jako, že vlastně ta Národní knihovna může být jako fajn jako instituce, která vlastně může být v světě a nejen jako pro ty lidi, a kteří v ní chodí studovat a bádat. Která vlastně tady dělá spoustu prospěšných činností pro to uchování toho kulturního dědictví, to je vlastně naším největším úkolem, posláním a povinností. Ale zároveň si budete jako říkat, že možná jako je tam fajn do budoucna přemýšlet, že by na tom bylo jako dobrý se jako podílet, protože opravdu jako práce v knihovnictví je pro mě jako z největších kladů ta spolupráce a to, že vlastně ty lidi jsou spolu schopní komunikovat, že se vlastně navzájem pomáhají k tomu, aby se to knihovnictví nějak způsobem rozvíjelo. Nicméně, já už jsem tady říkal na začátku, že jsme tady o tom, že jsme si povídali o strategii. To je taková jedna z krásných pouček, která vlastně jako definuje, co je to vlastně strategické plánování, proč má smysl se mu věnovat a co to jako znamená. Já za sebe řeknu to, že nebudu tady tu poučku znovu jako čísla opakovat, ale řeknu takový jako svůj názor jako občana České republiky. Já osobně mám jako dlouhodobý problém v tom, že vlastně České republice jako státu jako hodně chybí dlouhodobé vize, které by vlastně opravdu nějakým způsobem posouvaly ty země jako dopředu. Tady je zaznamenáno spousta různých aktivit, kongresů, konferencí, jako je třeba Česko na křižovatce a podobně, kde se řeší, kde bude Česká republika v roce 2030, kde bude v roce 2035 a tak dále. Nicméně, jestli podíváte optikou zpět a zamyslíte si, jestli tyhle ty debaty se nevedly celá v roce 2010, tak vám můžu říct, že se vedly. Nicméně, jako, že nějaká jejich jako reálná, hmatatelná hodnota do dnešní doby v podstatě jako neexistuje. Ten problém, který v tom je, který já tomu spatřuji, je ten, že v rozmezí vlastně České republiky a každá vlastně strategie, každá nějaká koncepce rozvoje té země je vždycky časově ohraničená. Začíná to vždycky tím, že je zvolená nějaká vláda, pak je, že většinou to čtyřleté období jako vládne, pak je konec, to začíná zde a jde se vlastně znova. Já myslím, že to vnímáte i vlastně médií, o tom, co se děje vlastně kolem nás jako dneska. Nicméně, pokud se má Česká republika někam posunout, znovu říkám jiný občanský pohled, je potřeba, aby vlastně na nějakém jako rozvojovém potenciálu země byla opravdu jako celospolečenská shoda, aby vlastně ta změna, která jako nastává, vždycky nebyla zakončena tím čtyřletým obdobím někde na 20% realizace, nezačínalo se znova,
ideální vlastně v tom případě, že vlastně jako to, co bylo minulé, je špatně a začínáme úplně jako znova. A myslím, že také se prostě dál neposuneme. A myslím, že tohle to myšlení, kdy vlastně jako se snažíme působit v nějakém dlouhodobém horizontu, dlouhodobém spektru a snažíme se to jako definovat, kam se má v našem případě obor knihovnictví a informační věd rozvíjet, je kniho nám jako vlastní, opravdu to jako umíme a měli bychom být těmi, kdo vlastně inspirují tu decizní sféru, která tady kolem nás je o tom, jak vlastně o těch věcech přemýšlet. Proto mi dovolte přepnout na další slide, který vlastně ukazuje to, že opravdu strategické plánování knihovna je něco, co je nám opravdu jako vlastní a dlouhodobě blízké. Tady vlastně vidíte, a možná jste to zaznamenali už ve výuce, že vlastně existuje něco, čemu se říká koncepce rozvoje knihovny České republice. Je to vlastně takový jako strategický dokument, který vlastně popisuje to, kde by knihovny měly být, co by měly dělat a jaké jsou vlastně jejich základní priority. Pro mě jako generálnímu ředitele Národní knihovny je opravdu jako důležitý fakt ten, že vlastně ty strategie už tady máme přes 20 let, že se opravdu bavíme o dlouhodobém fungování a dlouhodobém plánování. A co je dál důležité, je potřeba poznamenat, že vlastně každý z těch jednoho koncepčních dokumentů, který tady vidíte, byl schválený vládou. To znamená, nejedná se o dokument, který si knihovníci sestavili sami pro sebe, aby si řekli, tak my to takhle budeme dělat. A potom se jako sami nějak jsem hodnotili, jestli jsou nebo v tom nejsou úspěšní. Každá z těch koncepcí byla schválená vládou, znamená to opravdu statut vládního dokumentu. A knihovny musí předkládat pravidelných režimech vládě zhodnocení toho, jakým způsobem se rozvíjí a jestli tu koncepci plní. A jestli se podíváte na to poslední dočení, to jsme vlastně v období toho, kdy ta koncepce aktuálně běží, jsme v roce 2024, znamená někde v půlce a to je poslední. Tak opravdu jsou minimálně jako střednědobé strategické dokumenty, které opravdu mají za cíl prostě překlenout nějaké širší spektrum toho období, které nás vlastně čeká. Za mě ještě jako jedno pozitivum, to je vlastně na těch koncepčních dokumentech, zejména těch posledních, je vlastně skutečnost, že ty dokumenty vznikají nějakou spolupráci, participativní metodou. Ono tady samozřejmě vlastně jako, že jo, by ta možnost byla, že to se píše knihovna ministerstvo kultury, že ministerstvo kultury má v gesci rozvoj knihoven, nebo že to vlastně se píše třeba ústřední knihovnická rada jako odborný poradní orgán ministra, nebo že to se píše Národní knihovna, nebo nějaká jakákoliv další instituce. Ale tady vlastně v případě koncepcí to probíhalo úplně jinak. Bylo vlastně sezváno skoro 40-50 expertů napříč celým knihovnictvím, od těch obecních knihoven k těm městským, od těch specializovaných těm základním, vysokoškolské i národní celostátní instituce. A vlastně ta koncepce vznikala opravdu shodou názorů různých lidí, různého zacílení, různého jako vidění světa. A díky tomu, že opravdu jako ta koncepce má nějaký jako potenciál kompromisu v sobě a je vydiskutovaná, tak opravdu potom všichni se na to mají nějakou ambici podílet a není to tak, jak jsem říkal na začátku, s těmi velkými koncepčními státními dokumenty. Za mě to je to dobrý přístup. Naopak, co můžu jako říct, že nebyl v minulosti úplně dobrý přístup, byl jako vztah Národní knihovny ke své vlastní rozvojové strategii nebo koncepci. Většinou to v minulosti fungovalo tak, že pokud vlastně nějaký minister kultury potřeboval odvolat generálního ředitele Národní knihovny, tak mu řekl, milý pane řediteli nebo paní ředitelko, takže pane řediteli, pardon, to bylo vždycky pane řediteli, a řekl mu, dodej nám do tohoto data svojí koncepci. Ta většinou neexistovala, takže to byl důvod jako odvolání. Zároveň vlastně jako, že ty koncepce, které potom takhle vznikaly jako v pozorkách na poptávku okamžitě, byly vlastně prosté jakéhokoliv uvažování, byly tam nadspané nějaké jako fráze, které nikomu nic neříkali. Zároveň vlastně jako zajímá nebyla žádná odpověď, že to byl takový ten klasický dokument pro dokument. My jsme si vlastně v rámci těch příprav té strategie, kterou tady mám vlastně před sebou, řekli, že chceme vlastně tohleto schéma otočit a že bychom vlastně tu strategii chtěli vytvořit, protože jí o nás nechce ministerstvo kultury, ale že ji chceme mít sami v rámci jako knihovny, že chceme mít nějaký dokument, se kterým se identifikujeme a že vlastně drtivá většina pracovišť, drtivá většina pracovníků bude vědět, kam ta instituce směřuje, na čem se jako můžou podílet. To znamená, úplně jsme ten přístup se snažili otočit tak, aby jsme byli v tom a proaktivní. Tady vám pouštím jednu takovou větu. Já nevím, jestli jste ji slyšeli, nebo tady se někteří usmíváte. Je to od doajena českého knihovnictví, ředitele městské knihovny v Praze Tomáše Zráka. Je to jeden z citátů, který jsem od něj slyšel opravdu mnohokrát. Ten říká, jako tady čtete, když to nebolí, tak to není strategie.
Já jak si Tomáši Zeháka ohromně vážím za to, jak vlastně posunul městskou knihu a co vlastně knihovnictví dělá, co mu obětuje, tak s touto jeho větou já v podstatě absolutně nesouhlasím. Že si myslím, že to, že má strategické plánování bolet, není pravda. Ten citát sobě skrývá tu myšlenku, že vlastně každé strategické plánování v sobě obnáší řešit nějaké kruciální otázky, postavené na formě buď a nebo černá, bílá, 0, 100. Nicméně takhle tenhle ten svět podle mě jako nefunguje. My se vždycky ocitáme někde mezi, ideálně takových těch různých odstínek šedí, tak abychom to přibližili té knihovní a knihovnické terminologii. A opravdu je potřeba si říkat, že vlastně ten svět není černobílý a že je potřeba se mu nějakým způsobem věnovat s nějakou mírou vždycky kompromisu a debaty. My jsme vlastně proto nešli tou cestou toho brutálního tvoření strategie, ale pro nás jako plenární knihovnu ta strategie byla od začátku věcí otevřené debaty, byla věcí kompromisu. Opravdu jako se snažili dát dohromady názory různých lidí, různých profesních pozadí, různých oborů, různé specializace, tak abychom vlastně opravdu vytvořili nějaký silný dokument, se kterým se bude možné identifikovat většina pracovníků knihovny. Zároveň jsme vlastně si řekli, že je fajn, když vlastně ten dokument bude mít nějakou vizi, když vlastně budeme směřovat dopředu, ale ta vize bude reálná, že to nebude stavěný slušných zámků, že to nebude něco, kde hledáme zlatou klec pro nějakého krásného ptáčka, ale že to bude opravdu něco, co vlastně může přinést znatelné výsledky. A za poslední, co bych chtěl zmínit, je to, že jsme se vlastně zaměřili na tu strategii nejen jako optikou národní knihovny. Byť ta strategie je národní knihovny, definuje národní knihovnictví. Definuje vlastně to, jak vlastně národní knihovny obecně působí a jak by měla fungovat národní knihovna v České republice celé. Tak jsme se snažili tu strategii dostat do nějakých širších souvislostí, ať už společenský, tak zároveň jako vnitřní, kde vnímáme třeba nějaké jako bariéry, limity toho, proč se knihovna národní nerozvíjí, když by mohla. Kde jsou nějaké vnitřní příčiny? To znamená nekoukat se jenom ven, ale koukat se i sami na sebe. Tady jsem se vám pokusil shrnout na tomhletom snímku, proč si myslím za sebe osobně, že má smysl tu strategii mít. O některých těch tezích jsme se už bavili, ale já je teda ještě jednou shrnu, že si myslím, že to takový jako hezký závěr toho, proč vlastně strategicky plánovat. Pro nás za prvé, ta strategie byla opravdu zhodnocením toho, kde se Národní knihovna v roce 2023, kdy jsme tu strategii tvořili, nachází. Kde má nějaké problémy, kde má limity a kde zároveň v tom roce 2027 by chtěla být. My teďka v rámci vedení Národní knihovny se snažíme dělat z Národní knihovny opravdu sebevědomou instituci, která je plná entuziasmu tomu, co dělá a opravdu se snaží nějakým způsobem posouvat ten obor dopředu. To znamená, pro nás vlastně i ta otázka stojí obráceně. Co dělat nechceme, protože je aktem sebevědomí každého člověka, každé instituce i to, že je schopný obhájit to, co od něj ostatní očekávají. O které budu mluvit, je to, že pro nás vlastně ta strategie byla i nějakým momentem toho, že vlastně konečně jsme schopni o národní knihovně otevřeně mluvit. Že jsme schopni vlastně tuto tu vizi, kterou ta národní knihovna má, předat jako dál. A pro nás vlastně jako by těmi konzumenty té strategie jsou samozřejmě široká spektra cílových skupin. Už to jsou samozřejmě knihovny a knihovníci. Jsou to vy jako studenti toho oboru, který máte potom rozvíjet. Ale jsou to vlastně i členové různých decizních sfér, jsou to lidi, kteří sedí v soukromém biznesu, jsou to vlastně naši badatelé, naši čtenáři, kteří prostě mají právo a od nás vlastně očekávají to, že budou vědět, kam se směřujeme a co od nás budou očekávat. A kde naopak my od nich očekáváme nějakou spolupráci směrem k nám. A poslední, a to jsem tady vlastně říkal, je to, že pro nás vlastně ta strategie nebyla nějaký úkolem, který bychom dostali zvenčí. Bylo to něco, co jsme se chtěli udělat sami. Sami pro nás, tak abychom se vlastně opravdu podívali sami na sebe, jak vypadáme a co děláme. Tak, teď budu mít chvilku postupu práce. Já tady budu procházet celý ten rok, který jsme s tím vlastně strávili. Protože jsme s tím strávili po 12 měsíců od různých jako aktivit. Já se zastavím úplně u toho konce, u toho čtvrtého bodu. A jde o to, že vlastně v nějaký moment, byl to myslím, že zjeden jsme měli postavenou hrubou postupné strategie, která prošla různými jako koli, představování, připomínkování a všechny různými týmy knihovně.
VIAU se vlastně na tom procesu sestavení té strategie podílilo až 80 až 100 lidí. To znamená, opravdu se jsme snažili do toho zahrnout nejen jako nejvyšší management, ale vlastně i ty normální jako pracovníky, kteří vlastně tou knihovnou jako hýbají a jsou vlastně jejími těmi základními koly, které ji postouvají dál. Pro vás jako pro zástupce mladší generace možná může být zajímavé to, že vlastně jedním z těch kol toho interního vzpomínkování bylo to, že jsme oslovili ad hoc seskládaný tým Národní knihovně, kde vlastně byly dvě základní kritéria. První, že ten člověk nepracuje v knihovně déle než 2 roky. A druhé, že vlastně je to mladý člověk, který vlastně přichází do knihovny s nějakou perspektivou. Protože my jsme se snažili jako se na to podívat toho úhlu pohledu, jestli je to opravdu ta knihovna, kde vy chcete do budoucna pracovat, co jste k nám nově přišli. Jestli se vlastně nějakým způsobem snažíte souznít s ním, kde jsou nějaké teze toho, jak by ta knihovna měla jako fungovat. A jestli vlastně tam nacházíte to, co vlastně jako očekáváte vy sami. Tohle pro nás bylo jako velmi inspirativní, protože samozřejmě management knihovny jako v vozovkách dlouholetější pracovníci mají už nějakou profesní slepotu, mají ty klapky na oči, některé věci třeba nevidí. Byť by je potřeba vidět měli a chtěli vidět. Takže pro nás vlastně tohleto připomínkování těma mladšíma lidma bylo opravdu jako skvělý a podařilo se díky tomu do té strategie dostat spoustu věcí, které nás jako v době, když jsme těch 9 měsíců tvořili, nepodařilo. A druhá věc, který mám jako velmi jako dobrý pozitivum, bylo to, že my jsme vlastně tu koncepci rozvoje, strategie rozvoje dali připomínkování na venek. Ale my jsme si velmi dobře vybírali toho člověka, kdo nám to bude vlastně připomínat zvnějšky. Ono takový jako obecným trendem, vlastně nevím, jestli v knihovnictví, ale obecně v České republice, je to, že každý tady rozumí samozřejmě všemu. Že jako základ je samozřejmě vysoká škola života a selský rozvoj. Nicméně to, že vlastně člověk potom na základě těch svých jako nabitých zkušeností je schopen pozměnit nějaký dokument v našem případě optikou toho, že on přesně ví, co by ta instituce měla dělat. Ale nezajímá ho, že má vlastně nějaké vazby, nějaké povinnosti, nějaké poslání. Pro nás bylo jako velmi jako rizikové. Takže jsme si vytipovali 2 lidi, kteří vlastně opravdu jsou se schopni podívat na tu instituci z nadhledu. Neprofilují si do ní vlastní vizi toho, co by ta instituce měla dělat, ale dívají se na ní tak, jako by byli oni součástí toho týmu, který to jenom jako vytváří, což pro nás bylo taky velmi cenný. Zejména z toho důvodu, že vlastně tyhle ty lidi pokrývají 2 akcenty, které jsou pro jenom do budoucna důležitý. Jeden jako, jako řekněme sociální rozměr a druhý je vlastně oblast řešit problematiky IT, elektronického rozvoje, digitalizace a podobně. Takže díky těmhle jako vnějším vlivům se podařilo vlastně tu strategii jak usadit do nějakého rozumného rámce, který vlastně jako říká, má to i jako nějaký opodstatnění směrem na venek. Teď už se zase dostávám k tomu, že si chvilku jako odpočinu a budete chvilku jako zapojení i vy. My jsme vlastně tu strategii tak, jak jsme ji vytvářeli, tak jsme se jich snažili dosadit, jak už jsem tady uvedl před chvílí, do nějakých jako vnitřních a vnějších perspektiv. Já tady nebudu číst, jaké jsme identifikovali vnější a vnitřní vlivy, které ten chod té strategie a té národní knihovny ovlivňují. Ale zajímá mě vaší pohledem, vaší jako optikou, první řadě, a to je první otázka, který vlastně z těch vnějších vlivů, který tady vlastně vidíte, vnímáte pro Národní knihovnu a dejte se na to optiku opravdu jako národní velké instituce, to je kamenné, nejstarší, nejbohatší na rukopisy a dokumenty a tak dále, co jsem vám říkal původu, takovou tu metodickou příručku. Co pro ní může být největší příležitost, největší výhoda z těch vnějších vlivů? A kde naopak, z těch vnějších vlivů, vy jste mysleli, že Národní knihovna očekává největší tlak, možnost selhání, rizikové vnější faktory a podobně. Takže teď je to na vás. Takže první pohledám tak jako demokraticky, že můžete se přihlásit dokoliv, byste mi k tomu chtěli něco říci. A pokud tohle nebude fungovat, tak si vás budu vybíjat, protože já bych chtěl, abyste jako vlastně opravdu se do té přednášky nějakým způsobem zapojit. To znamená, jestli chcete pomoci vlastním kolegům, když si se báli zeptat nebo něco říct, tak mluvte. A pokud ne, tak to bude opravdu na mém náhodném výběru. Tak. Takže budu vybírat, perfektní. Tak jo, tak já jsem třeba vás, můžete mi dělat někdy místo tady, z té druhé tady, kde vnímáte z hlediska vnějšího vlivu jako největší příležitost pro Národní knihovnu, ale naopak si myslíte, že to je největší hrozba. A proč to myslíte? Myslím, že se mi největší bude rozpad pobytového ukotvení společnosti a rozrůstání společenských bariér. Protože kdyby to mohlo dost dostupné pro velké množství lidí, a kdyby lidé už nechtěli být ten malý nějaký zájem, to by bylo velmi. A myslím, že nejmenší bude dezinformace,
Tože doufám, že čtenáři knihu nemají nějakou kompetence a možnost uchopit které informace je správná prvná a mají nějaké nálady a ví, jaké možnosti ve změní, co potřebuje. Zajímavá, že máme teze, že si k tomu vrátíme. Já se vyvolám ještě vás, že si souhlasím s tím, co tady řekla kolegyně Matá a to jediné. Většinou souhlasím. Možná ta jména, která by mohla být i příležitost těch plzba, potom za ta, který může vlastně národní tam nám budušit, že více jako to řeštění, a lidé, kteří třeba byli takto lepší, že je na ještě mě. Ale na druhou stranu to může být i to plzba, protože Zajímavá. Když si dáme třetí, myslím vás, kde vypadá, že se myšlíte, určitě nám řekněte něco, ty to máme ještě hlasy, to je ten hezký, rychlý počet. Já jsem vlastně tak dáš mi hlas, ještě jak bych jako velký potenciál, tam vlastně lidi, to co se skrýt, nebo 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 prostě nějaké nevědí technologie a tak se tam dobře tak mohla odpůsobit, ale vlastně můžete tím nakladně využít vlastně. To je výborný myšlenka, já děkuji za ten poslední příspěvek a on to takový rozvinul. Jsem já za všechny tři komentáře. A začal by taky, co se tady zmínili vy dvě, a to je vlastně rozvoj, řekněme, umělé inteligence a otevřený dát. To je opravdu jeden ze směrů, kde my vnímáme velkou příležitost a velký jako pozitivní ten. Já ukážu na dvou příkladech, na jednom ve vašem případě, co se už stalo, a na vašem je to, co si myslím, že se stane. V případě toho, co se stalo, je to, že my jsme vlastně nastoupili do Národní knihovny v době, kdy vlastně byl takovým jako vnitřním úzdusem nebo zvykem to, že vlastně knihovnice vytvářejí prostě ohromné množství různých jako databází, specializovaných, už takových jako úplně jako hodně specializovaných, jako třeba databáze Piligiánů, což je jako nádherná věc, ale obsahuje to informace pod omezenou jako skupinu lidí. Ať samozřejmě těm velkým databázím, jako je třeba databáze Národní knihovny nebo České národní bibliografie. My když vlastně jsme zde nastoupili do Národní knihovny, jsme vlastně říkali, že pro nás je absolutní nesmysl to, že vlastně Národní knihovna vytváří podobné databáze pro své vlastní účely. Vy vlastně jako tak nějak jako skrytě říká, no my to děláme, protože to je důležité, my to umíme udělat, že máme ty odborníky špičkový, jakože opravdu jako máme, zřídit databáze jsou schopní naplnit jako daty, ale to jsou přece věci, které my rozumíme jenom my knihovníci, my odborníci, maximálně nějaká úzká skupina vědců. A vy ostatní tomu nemůžete rozumět, tak to vám to neukážeme. Tenhle vlastně tohle jako paradigma jako uvažování pro nás bylo úplně jako nemyslitelný. A řekli jsme, že vlastně se budeme snažit co nejvíc dat, který máme k dispozici, opravdu dostat do prostoru otevřených dat, do rejstříku otevřených dat, pod kreativní licence a podobně. A začali jsme tomu jako obratem konat. Ona ta změna toho mindsetu, o kterém jsme tady jako bavíme částečně už nějakou dobu, vlastně byla spojená s tím, že jsme museli přesvědčit ministerstvo kultury, ministerstvo financí, ministerstvo obchodu, ministerstvo nevím čeho, vnitra, hezký ministerstvo, o tom, že vlastně opravdu jako má smysl i z hlediska toho, že vlastně my jsme ty databáze vytvářeli v rámci státního majetku, to znamená jako vlastní to stát, a že prostě by to bylo nehospodárné nakládání s rozpočtem, protože vy vlastně držíte. Je přece, že to je právě naopak, že tím, že vlastně my ty databáze otevíráme, že dáváme jako ten druhý život, tak vlastně je to hospodárné, protože to ukazujeme, že každý s tím jako může pracovat. A od té doby, když jsme udělali tenhle ten to je to vnitřní i vnější myšlenkovou změnu. Máme vystavených 17 databází v rámci toho rejstříku otevřených dat, které jsou opravdu volně dostupný vše. A zejména to oblast Wikipedistů, Wikimedistů, je to opravdu to cený zdroj informací. A pro nás je vlastně tohle jako skupina lidí opravdu jako validní z hlediska toho, že chceme, aby ty data čerpali. Protože když to vezmete, tak jako na Wikipedii je spousta informací, Wikipedie prochází nějakým jako vnitřním připomínkovacím recenzím jako řízením a spousta lidí se na ní obrací, že dá nějaké informace. Tak proč by vlastně nemohla být zdrojem té informace i národní měla vzpět z líhne? To znamená, tohle je opravdu něco, co je už pro nás jako naprosto jako normální. Vnitřně i vnitřku je to nějakým způsobem jako volo, že bylo podstatné vykonat spousta jako kroků, ale ukazuje se, že jako dneska to bylo jako opravdu opodstatněná změna, která je jako dobrá. Budeme se reagovat na vás. Měla inteligence a její jako rozmán. To je opravdu pro nás jako velká výzva. Protože si myslíme, že vlastně umělá inteligence
přestože má jako za sebou spoustu hroze a víze, může vlastně jako nám jako oboju velmi pomoct, protože knihovny obecně jsou dlouhodobě instituce, které umí pracovat s nějakými standardy, systematicky, nějakých jako datových vzorcích a schématy. A naučit vlastně umělou inteligenci pracovat v tomto jako světě je relativně jednoduché. A pro nás vlastně ty možnosti, která umělá inteligence nabízí, znamená, že do budoucna pravděpodobně se úplně změní způsob katalogizace. Že knihovny vlastně nebudou ty, co vlastně vytváří záznam jako bárku, pipfilm nebo čemkoliv si vlastně představíte. A to by za nás můžou dělat opravdu jenom vše stroj, pokud to naučíme. Ale my tím, že si vlastně uvolníme potom ty kapacity těch lidí, kteří vlastně tu katalogizaci dělají, tak je budeme přesunout na činnosti, kde ten stroj je vlastně jako nemožný nasadit. To znamená v tom mezilidském vztahu, ve službách, nějakých propagačních tářů, tak a podobně. To znamená, opravdu se tady chystá nějaká jako velká změna, ale bude to podobně asi, jak jsem vyzval v tom příkladu těch utevřených diál, jako změna, která bude bolet, že vlastně v tenhle ten moment jdete jako do živého, zešlíte vlastně jako ty dní jako lidi, kteří vlastně jako něco dělají, že můžou dělat něco jiného a jinak. To znamená, opravdu to je to potom o té vnitřní debatě, jak ty transformace jako provést, jak ji udělat, ale myslím si, že bude nezbytná. A abych vlastně nebyl reagovat i na vás, abych na vás zapomněl, že to tak není. Vy jste vlastně mluvil o těch věcech spojených s těch rozpadem hodnotového ukotvení společnosti nebo těmi dezinformacemi. Ano, i já toto vnímám jako velkou hrozbu, nejen pro národní knihovnu, ale obecně jako pro knihovnictví, protože my jsme opravdu obor, který pracuje s informacemi. A problémem dnešní doby, a mohli bychom tam tady vést jako dvouhodinovou debatu, je to, že vlastně ty lidi jsou těma informacemi opravdu hodně jako přesycený. A že ty informace, které mnohdy jako ve společnosti kolegů mají opravdu jako nulovou validitu. A tohle je hrozba pro jako obecně všechny instituce, které s informacemi jako pracují. Protože my vlastně jako jsme ti gestoři toho, že když už nám někdo jako něco přijde, tak se u nás má cítit jednak bezpečně, má se cítit jako tak, že je tam vítán, jsme opravdu jako inkluzivní instituce. Ale zároveň vlastně jako nemáme být v roli nějakých jako cenzorů, kteří vlastně jako říkají, tato informace je jako pravdivá, my ji nebudeme jako ukládat. Problém je obecně jako národní knihoven s malým je to, že vlastně naší roli je opravdu zachovávat tu národní kulturní bohatství pro ty budoucí generace. My vlastně nezachováme opravdu jako plastický pohled na tu soudobou tvorbu, ať už je to informace balastní nebo pravdivá, důležitá, tak vlastně jako, že budoucí generace se nebudou na nás moc jako ohlédnout a říct si, prostě vy jste žili v tomhletom světě a nebudou ho moc nějakým způsobem interpretovat. Když si to vrátíte jako zpátky, tak víme, že ve 20. století prošlo Evropou a světem spousta ničivých ideologií. Ale protože tím vlastně dneska můžeme reálně jako svobodně věnovat, je možná i problém toho, že generace našich vlastně předků se nebáli vlastně uchovat co nejplastičtější vlastně pohled na tu generaci, ve které jako žili. To si myslím, že je i naší úkolem. To znamená, určitě musíme nějakým způsobem jako zachovat plastický pohled na svět, ale zároveň by se měli být roli těch, kteří budou se snažit ukazovat lidem, přemýšlejte o tom, co čtete, přemýšlejte o tom, co říkáte, přemýšlejte o tom, jaká informace může být validní. To znamená, na jednu stranu je to opravdu hrozbou, a v tom s vámi jako souhlasím, ale na druhou stranu to pro nás může být i výzvou, protože opravdu jako v tomhle tom, jak fungovala vlastně ty informace, si myslím, že jsou kinové jako dlouhodobě dobře. Takže děkuji za tu debatu. Teď se jako otočíme o pár stupňů jako na druhou stranu a zakryjeme si tady vnější vlivy a podíváme se na vnitřní vlivy. Já jsem tady vlastně už nějak jsem snažil popsat to, kde třeba jako jsou limity nějakých jako vnitřních, řekněme, mentální bariér a změn jako mindsetu. Teď se zamyslete jako vy, kdybyste vlastně byli pracovníky velké instituce, jako je třeba Národní knihovna, kde vy máte jako největší jako síru z hlediska jako vnitřního celku, třeba šesti věcí, které tady mám vyjmenované, nebo naopak, kde vy máte jako největší hrozbu, co by pro nás to mohlo být problém. Tak já zase se zeptám, chcete někdo reagovat sám, nebo zase mi dáte možnost si zvat si vybrat. Tak prosím, dávu. Rozumím, to jsou zajímavé teze. Zase si dám s nějakým dalším, ale poprosím tady malé může vepřed. Tak mně přijde, že to je mentální bariéry a to budování, co měl sebevědomí, takže
to může být zároveň jako hodně pozitivní, mm-hmm. ale může to jako být oboustranný, mm-hmm. protože když v té strategii mm-hmm. se zvolila nějaká jako myšlenka, která je moc uzavřená, tak vlastně se nemusí naplnit maximální potenciál té organizace nebo prostě toho skupiny. A pak asi taky ta problematika toho ekonomicky, to je růžní plnosti, protože prostě energie se zdraží. Ano. Dobře, já všem dám ještě třetí názor, tak vy, to si. Mám s tím například, že máme skvělý výzkum, ale taky myslím, že bylo spojené s potřebou modernizace a budeme. Budeme potřebovat nějak inovace a může potřebovat AI, protože Začnu tentokrát od toho, takové méně pozitivně, co jste vlastně zmínili vy dva, a to je vlastně ten problém ekonomického udržitelného provozu. Ono samozřejmě prostě základní problém institucí našeho typu je ten, že vlastně jsme plnohodnotně vlastně placený ze státního rozpočtu. Národní knihovna jako taková je zřizována ministerstvem kultury, který vlastně tento rezort vlastně i jako financuje. A když se vlastně na to podíváte v globálních jako číslech, tak vlastně rezort kultury je vlastně z hlediska nějaké hierarchie, že o všech ministerstvech jako nejméně financované ministerstvo jako ever. Jako mezi všemi jako institucemi, organizacemi, to je vlastně jako dlouhodobá záležitost. Když se vlastně projednávali v předchozích letech vládní škrty, tak vlastně to, že nominálně ministerstvo kultury bylo odebráno poměrně jako velké množství prostředků, což vlastně opravdu jako stěžuje ten rozvoj těchto organizací. Na druhou stranu na příští rok je to situace, takže aspoň nějaké jako světlo na konci tunelu tady jako je. Nicméně, že ekonomická udržitelnost instituce není jenom o tom, co vám vlastně je dáno z hůry, je to vlastně dáno tím, jak jste vlastně o sebe se sami schopni postarat. To znamená, není možné jako spolehat na to, že vlastně jako de facto jako stát všechno zaplatí, ale pokud instituce chce jako nějakým způsobem jako fungovat, musí se naučit vlastně pracovat jako sama na sebe. To znamená pro nás, a to jsme se zpátky, to jsem tady říkal, získat té strategie. To, že ji máme, a to, že jsme schopni vlastně i řekněme privátnímu sektoru vlastně popsat, co je pro nás vlastně důležité, co jako chceme dělat, co dělat jako nechceme, otevírá další možnosti jako financování. My vlastně díky té legislativě postupně jako daří dostat vlastně do toho sféry toho nejvyššího biznisu. Je to jako už dneska rozhodněný, takže tam si jde zataženou rukou a druhé ruky dostanete měšec stejně. To jako opravdu nefunguje. Ale funguje to tak, že vlastně představíte nějakou konkrétní myšlenku, konkrétní projekt, který se vlastně jako blíží tomu, kam ta řekněme, celá soukromá organizace jako působí, kam jako směřuje a někde se jako potkáte, tak ta vlastně společná aktivita opravdu má jako přínos i na nějakém jako nefinančním plnění. Já se řeknu jako příklad, jak se dokážete já nějakou představit. Takový jedním jako z aktivitní hony, který se jako dlouhodobě věnujeme, je digitalizace. Digitalizace národní knihovny České republiky běží už od 90. minulého století, což je v době, kdy vlastně o tom, že digitalizace státní sféry má být nějaké jako téma, vůbec jako nikdo nemluvil a nevěděl. Jsme v tom relativně dobří, teď vlastně aktuálně u nás byl i audit Národního kontrolního úřadu, který odcházel trochu smutně s tím, že vlastně u nás nic nezjistil, protože zjistil, že vlastně ta digitalizace běží opravdu jako efektivně, až ty náklady, které se v ní vkládají, opravdu přináší opravdu velký benefit. Ale mluvím o tom proto, že vlastně v rámci té geneze toho procesu digitalizace se v jeden moment jako podařilo vyjednat spolupráci s externím subjektem, opravdu jako s nadnárodním konglomerátem, níž jako firma Google. A v současné době i minulosti Národní knihovna v rámci projektu Public Private Partnership digitalizovala z Google 200 000 svazků a starých tisků. To znamená, byla tam opravdu jako bytá vazba, jestli podařilo vyjednat na tuto podporu. Bylo to obou straně jako výhodné, protože Národní knihovna se zavázala, že vlastně připravit ty svazky z hlediska nějaké ochrany, restaurování, tak aby ten proces digitalizace vydrželi. Zároveň vlastně jsme se zavázali, že tím vytvoříme ty bibliografické záznamy, protože ty dokumenty většinou byly bez záznamů, to znamená, jako byly bez scény, nebo se vyhledat a nic. A společně s Google řekla, když tohle to nám dodáte, my to na vlastně nějaké digitalizujeme, chceme vlastně, aby jsme to mohli prezentovat v rámci projektu Google Books, ale samozřejmě těch dalších návazných aktivit, třeba Google Scholar nebo Google Arts and Culture,
Ale zároveň vlastně všechno ta data tam na těch digitalizované prostředí dáme, aby se můžete dát do své digitální knihovny a prezentovat to vlastně jako dalším jako lidem. To znamená, tady se důležitě jako ukazuje, že můžou být i nějaké jako zajímavé udržitelné modely, které jsou jako win-win pro státní soukromý sektor, který vám vlastně můžou pomoci. A pro nás vlastně tady ta spolupráce s Googlem byla takovým jako otvírákem pro jako dlouhodobý spolupráce, protože tady se bavíme sice o projektu, který byl realizován řekněme v těch letech 2014 až 2017. Ale v současné době vlastně už máme k nimi připravené další várky, to znamená, ta spolupráce poběží dál a my opět jako si pomůžeme z hlediska jako digitalizace, protože co si budeme nalhávat, jako proces digitalizace je skoro nekonečný. A to, že máme zdigitalizováno zhruba, a nebude mi úplně dostat 30% toho národního bohemikárního kulturního dědictví, je pořád ještě málo. Mohlo by to být víc, protože ty spolupráce nám pomůžou a zase nám uvolní ruce do rozpočtu, s kterým můžeme směřovat na něco, na který bychom se jako nedosáhli. To znamená, ano, problematika ekonomiky je vždycky jako problém, ale záleží na to optiku, jako se na to díváte. Mimo teď jako běžou vás, samozřejmě se bavím o giantech, o projektech a tak dále, tohle myslím, že je taky jako téma samostatnou debatu. A já se chci dostat k tomu, co se vlastně tady zmiňovali, trochu jako pozitivní, což je vlastně jako potřeba modernizace agent procesu, personální kapitál, instituce a podobně. Já to vnímám jako taky relativně jako velkou šanci do budoucna, protože pokud se vlastně daří vytvořit instituci, řekněme nějaké jako klima spolupráce, klima toho, že tam vlastně ty lidi jako pracují rád, že tam vlastně mají kolegy a kolegyně, kteří jsou chytří, jsou schopni nějakým způsobem obohatit, tak vlastně i ta práce potom je víc jako baví a přestože vlastně to ohodnocení pracovníků kultuře, když se podíváte na ty platové tabulky, je opravdu jako tristní, tak vlastně i tohleto je jedna jako šance, jak vlastně k nám přilákat mladé a perspektivní lidi, protože vlastně se jednak mohou něco naučit, druhak vlastně jsou mezi lidmi, kteří jako mají nějaký směr a jsou rádi, jako, že v té práci jsou, a jsou schopni se vlastně o ty informace podělit a jsou vlastně schopni přijímat někdy hůře a někdy lépe jako inovac. A já tady ještě naposledy vrátím k tomu, tady zazněl případě těch nižší druhů, což vlastně byla ta vaše zmínka směrem té udržitelnosti a podobně. Ono samozřejmě všechno tohle jako vnitřní prostředí, nastavování toho vnitřního klimatu má vlastně jako pomoci i tomu, aby vlastně ty prvky toho udržitelného rozvoje byly nějakým implementovány do toho standardního podobí instituce. Asi si dovedete představit, jako, jak vlastně fungují velký kamenný instituce, kde vlastně základem jako do, ještě nedáme, no by byl papír, že čím víc jako papíru bylo na sobě, tím to bylo lepší. A čím víc papíru bylo na sobě, tím to bylo jednodušší to jako podepsat. Tak jako jsme řekli, že fungovat jako nechceme. A my jsme třeba v Národní knihovně už jako před nějakou dobou zavedli systém takzvané vnitřní certifikační autority a elektronického oběhu dokumentu. To znamená, že vlastně opravdu na svou mizivou jako menšinu jsme zlikvidovali to, že vlastně po chodbách vydělali lidi prostě s různýma deskama podpisu, nebo že prostě tady prostě někdo přinese statuje z toho papíru a podepište mi to a za chvíli už někdo, všichni zapomněli, u koho to leží, kdo to má podepsat a jestli se to teda podepsal, odeslal a tak dále. Takže my vlastně už v dnešní době vlastně děti většinu celá vnitřních dokumentů podepisujeme tak, že vlastně každý pracovník, který u nás je, má vlastně vnitřní PDF podpis. A máme vlastně systém, kam se ten dokument nahraje. A už vlastně to běží automaticky, říká ten systém. Ty jsi to podepsal, přichází to na toho, tomu to zasvítí e-mail, prosím, podepiš. A vlastně ta doba, kdy se vlastně ty dokumenty vnitřně podepisou, se zkrátila na úplně jako na prostý minimum. Všichni vidí, kde ten daný moment se ten dokument nachází. A zase díky tomu jsme zpátky u toho, že šetříme jako životní prostředí, protože neběhá papír, zrychlujeme naší práce, protože neběhají papíry a ví, neběhají papíry v ruce lidí po celém jako bajáku nebo po těch objektech, co jako máme a tak dále. Asi si dovedete představit, že implementovat takovýhle jako proces do instituce, kde věkový průměr, když jsme nastupovali, byl 57 let, jako průměrný, bylo jako složitý. Ale ukazuje se, že si to těm lidem jako dobře vysvětlí, nechá se to nějakou dobu fungovat i přes to takový jako vnitřní blbání, jako to nepůjde, nejde a dělali jsme to vždycky takhle. Tak takhle se, jako se ukáže, jak je funkční a ty, kteří blblají, se buď zvyknou, ale jako pochopíš, že to vlastně jako bylo jako dobře myšleno a dobře cíleno. Takový je vlastně pivku, kde vlastně jako můžete integrovat nějaký nový pracovní postupy, můžete nevím, ukazovat, že to jde i jinak. Tak je jako, jako hodně a dá se s tím jako dobrou snad pracovat. Takže v tom, co jste tady vlastně říkali vy, že je tady jako nějaký potenciál, ať už jako tý modernizace těch vnitřních procesů, nějaké entuziasmu těch lidí, opravdu vnímám jako silnou příležitost, že děkuju za ty zmínky od vás. Tak, pojďme dál. A tady jenom jako, to jsou takové jako ukázky, jak se pracuje, jaký jsou prostě potřeby a nutnosti různě těch SWOT analýz, analýz jako obsahu, vizí a tak dále. To jsou takové jako pracovní ty. Já předpokládám, že nějaké projektové plánování máte.
My jsme to dělali i takhle lepíkama, elektronickými lepíkama, vlastně všem možným, ale jako opravdu vidíte, že to bylo hodně jako prodebatovaný, hodně jako prodiskutovaný. Já se zase nutil těch možná jako zmatených papírů na chvíli. Já mám rád zmatek, já jsem sám jako hodně chaotický člověk, takže mě tyhle ty jako věci vyhovujou. A zastavím se u toho, co jsem tady říkal na začátku. Jestli si vybavujete, tak tam byl ten citát toho Tomáše Zeháka, který říkal, když to nebolí, tak to není strategie. Ale jak jsem vám tady říkal taky před chvílí, to, že to bolí, je o to, že si dáváte otázky den, noc, 0-100, bílá červená. My jsme si samozřejmě pár takových otázek taky jako položili. Já tady nebudu rozebírat jako úplně všechny. Vyberu si jednu z nich, která mě přijde jako docela dobrá na ilustrování. Protože bychom se mohli bavit se o tom dilematu jedna. To je opravdu bipolární záležitost. Má národu, kdy mám mít novou budovu, nebo nemám mít novou budovu. To je vlastně opravdu jedna z toho. Máte, nemáte. Ale pak jsou vlastně tady ty otázky, které vlastně jsou někde jako mezi. A já vám jako řeknu jenom to dilema, který jsme opravdu po mně široce debatovali. A to je o tom, jak Národní knihovna, která sídlí v Národní kulturní památce, to znamená opravdu areál, který má tu největší památkovou hodnotu v České republice. Když to řeknu hodně laicky, tak vlastně bez povolení památkáře to nezatlučete ani hřebík, protože vlastně jako, že můžete narušit ten takový památky. Jak vlastně takovýhle areál barokního kláštera otevří, aby to bylo opravdu jako živý místo, kam ty lidi jako chodějí a nebylo to vzpomínutím patetický muzeum, kam se všichni bojí přijít, protože tam uvidí tu knihovnici oblečenou v takovém tom hábitu. My jsme teda včera potom, jak se myšlili, z čeho to je, a je to tesil, to si vzpomněla jako Lenka, že to je takový ten tesil, taková ta hrudná hřenická jako látka, kterou ty knihovnici měli minulosti jako vždycky na sobě, kde těch kniše na sebe oblečenost, která na vás dělá jako pš. Tohle jako kliše, zrovna jako v případě jako našem, říkám, velký kamenní instituce, sídlící jako v velkým klášteru, těch hlavách jako pořád jako bylo. My jsme se jako říkali, kde je vlastně jako hranice, vlastně u toho dilematu, kde se ta instituce má ještě otvírat, jak ty akce jsou pro nás jako ještě jako nosný a kde už vlastně to pro nás nosný není. A kde vlastně jsme schopni přijmout to rozhodnutí, že uděláme akci, která úplně není typická. Za cenu toho, že to sníží komfort těch lidí, kteří tam ten daný moment se napádají, nebo komfort lidí, kteří jenom město jako pracovníci a něco pracují. Ale může je to rušit. Může je to rušit zjistit, protože tam bude šum, bude tam hluk, možná budou ucpané toalety, možná budou plné odpadkové koše. Ale jestli jako je tam nějaká ta hranice toho, co jako ještě v té míze chceme jako udělat. Zároveň ale zase zpátky se vrátím řekněme kamenosti a té památce, tak aby to vlastně bylo důstojné tomu místu, kde jako se nachází. A tohle to jsme rozvíjeli poměrně jako hodně. Já vám řekl takový jako psík, aby jsme si řekli, že to ještě jako zkusíme, kde jako může nebo nemůže být ta vlastně pomyslná hrana toho, co ještě můžeme udělat nebo nemůžeme udělat. Je to věc, kterou můžete teďka s podobností ještě zažít, protože probíhá její druhý ročník v Praze. A u nás vlastně teďka v Klementinu je největší český festival hráčů deskových her, deskové. Ten moment vlastně jako se Klementinu prostě pohybovalo jako stovky lidí, který by do Národní no, nikdy nepřešli. Jako nikdy. Protože jako, tam máme jako, že, stoly, kde můžou hrát, ty stoly jsou na chodbách, ty stoly jsou místnosti, které jsou trochu odlučněné, ale jsou zároveň jako i místek, kde je to srdce knihovny, třeba hned vedle těch hlavních jako studoven. To znamená, když tam takový jako festival jako je, tak jedna, je tam obrovská jako fluktuace lidí, když se musím umět nějak ustarat, je tam vlastně jako samozřejmě, jak jsem tady říkal, zvýšený jako hluk, že ty lidi samozřejmě mezi těma stolama vzkázy, se pokládám, že při vyhodání stoly je taky občasně třeba jako řeknou. Někdy řeknu i pěkně na hlas. Zároveň vlastně jako, že uspávají takový ty komunikační koridory a tak dále. My jsme vlastně tohleto zešli v momentě, kdy jsme tuto nabídku dostali jako poprvé, jestli jako jo nebo ne. Samozřejmě bylo spousta hlasů v knihovně, kteří říkali, že ne, protože jako, že co tam ty lidi budou dělat, tam tam budou dělat kravál, bude tam nebude nepozáli, co jsem říkal a tak dále. Ale my jsme jako řekli, že tohle je jako věc, která pro nás má jako potenciál, který ukopíme dobře. To znamená, my se snažíme ty lidi, kteří tam přijdou, nějak už jako přesvědčit, že ta kniha není jenom ten prostor, ten daný moment pod deskovou hru, ale že vlastně můžou využívat nějaké naše služby. Říkám, můžou jako přijít znova, můžou tam jako něco se naučit, něco zažít, něco vidět. Ale zároveň ty lidi, kteří tam vlastně jako nepřijdou, pro nás je to hrozně jako celý, že najednou to Klementinu jako žije. Že opět jako ta budova prostě nějak sem hučí, šumí a že to opravdu není ten prázdný prostor těch širokých barokních chodeb, kde se každý jako bojí něco říct. O tomhle tom si myslím, že jako by měla být v případě jako knihové našeho typu brána jako debata. Že se jako byť jsme jako ta národní instituce, která má tu nosnou myšlenku v sobě, pečujte o národní kulturní poklady, pečujte o národní kulturní dědictví. By si měla jako říct, pečujme, ale pojďme taky tady pro ty lidi, je možná něco jiného, než vlastně jako vidět, že máme ty zrovna jako nádherný jako rukopis.
Takže jako tyhle ty debaty tady jako byly a myslím si, že je potřeba, aby se ptala každá instituce. Vždycky samozřejmě přiměřený otázce toho, co má nebo nemá dělat, už se jedná o školu, muzeum, galerie, knihovnu nebo cokoliv jako další. Tak, výsledkem toho všeho, co tady jsem tady zatím říkal, z hlediska toho procesu, a jsme taky na to časově docela dobře, je tato ta strategie, která tady pro vás je ještě v tištěný podobě, a máme ji samozřejmě elektronicky. Já jsem vlastně jako říkal to, že vlastně naší ambicí bylo tu strategii uchopit i v ten moment, kdy chceme ukázat, řekněme, jako i decizní sféze, že to má smysl. Já vám se ukážu jeden příklad, kdy to jako smysl úplně jako na první dobu jako ukázat. Tady vám ukazuju pár fotografií ze slavnostního večera Národní knihovny, kde vypadám furt stejně, i furt to vázím do dvě. Tak to taky to jako držím v té ruce, takže takový jako stereotyp můj. Ale co chci vlastně jako říct, je to, že vlastně to byl první moment, kdy jsme tu strategii prezentovali veřejně. A já bych vás tady chtěl zasoustředit na tuto fotku. A tady zrovna na ten moment sedí a listuje tu strategii ministr financí. Jo, což je vlastně osoba, která má poměří, kterým jsme se jako bavili jako ruce. A ta příhoda, když o tom mluvím, je ta, že ministr financí přišel na ten slavnostní večer, byl tam jako různý program, očividně ho tam bavilo a já v jeden moment jsem se dostal k šéfovi jeho ochranky, že on vlastně povy je jako vysoký politik, členem té ochrany jako vazby, to znamená vlastně lidi jsou to jeho výjde, ještě jako bezpečný. A přišel k němu šéf ochranky a říká, pane řediteli, co jste mu tady slíbil? A já říkám, co bych tomu sliboval? A on říká, no že tady je přes 2 hodiny. A já říkám, jako jak přes 2 hodiny? A on říká, no, ministr financí má prostě ve zvyku, když už přijme nějaký pozvání, tam být prostě jako na chvíli, aby se prostě naplnila tady teda toho, že tam vlastně přijde, protože musí, nebo protože chce, ale odchází brzo, anebo tam nepřijde vůbec. U vás je 2 hodiny, jak jste to jako udělali? Ale jakože to je jako možná to kouzlo té strategie, kouzlo toho té knihovny a možná kouzlo knihovní, že dokážeme ty lidi, kteří vlastně jako primárně s námi mají málo co společné, ale zároveň vlastně mají relativně silnou rozhodovací jako pravomoc, přitáhnout k tomu oboju. A dneska prostě víme, když se potom u něčem jako rozhoduje, že ten ministr to v hlavě má, že tam jako strávil nějaký čas, že se možná něco zajímavého dozvěděl. A pro nás do budoucna je to pro to vyjednávání mnohem důležité. To je možná taková krátká epizoda, ale potom ministr financí se bude dostat prostě kohokoliv, se kterým vlastně jste schopni mluvit a říkat o tom, proč jste důležitý, proč má vlastně jako smysl z některou věcí zabývat a kam ta věc jako směřuje. A jak říkám, můžete se tam opravdu dosadit jako kohokoliv místo toho člověka. Proto si myslím, že podobné jako dokumenty a podobné aktivity prostě pro nás mají jako smysl. A je potřeba, aby se vlastně ty instituce jako našeho typu, když se to ty velký kamenný, starobylý, knihovny, muzea a tak dále, ukázaly, že opravdu jako jsou něco, co vlastně je důležitý pro ten stát, pro tu společnost. A ukázali jsme, že máme nějaké jako sebevědomí, protože já osobně s čím nejvíc jako bojuju, a nevím, jestli jste se tím setkali i vy, je to, že vlastně knihovníci obecně dokázali v minulosti a stále dokážou spoustu zajímavých inspirativních věcí. Ale málo kdy se s tím jako dokážeme poklubit a pořád máme v sobě možná takový jako nějaký ten oktogen té šedé myšky, která získá, jako že jako nebudeme jako aktivní. A to mě přijde jako škoda, protože jako mě přijde jako fajn, když vlastně se vás zeptá někdo hospodně, někdo jako známý, co děláš. Takže začít říkat, já dělám takové instituce, ta dělá podle, ale prostě jako jsem knihovník, dělám v knihovně, baví mě to, dělám to prostě s nějakým jako potenciálem, s nějakým entuziasmem, můžu být pro vás zajímavý, protože. A dostat to jako do těch lidí, jako z hlediska té propagace, jenom těch velkých jako aktivit, tak i těch jako i každodenní, je podle mě něco, s čím bychom se měli všichni naučit pracovat. Tak. Teď zase se dostáváme k vám. Já jsem tady mluvil o tom, jak jsme tu strategii pozili, o nějakých jako výzvách, myšlenkách, které jako provázejí. Ale když se pojďme mluvit jako konkrétně, pojďme si jako třeba říct, kde si vy myslíte, no co si myslíte, že jsou nějaké jako okruhy toho, co Národní komuna vnímá jako svý absolutní priority? Já už jsem tady jednu jako věc naznačil a vám jako nějakou příklad už nebudeme možná dát rozebírat a to je to, že každá Národní knihovna a s tím malým N i velkým N na začátek je zodpovědná za trvalý uchování toho lokálního kulturního bohatství. To znamená určitě, a to vám jako řeknu rovnou, jednou z priority Národní knihovny je samozřejmě jako pečovat o to kulturní bohatství. Takže to máte jeden bod. Těch bodů, kde jsme jako řekli, že to bude naše priorita, nebo co chceme opravdu dělat, je tam celkem 7, takže vám jich zbývá 6. Tak si pojďme jako říct, zase, buď jako v rámci nějakého vašeho aktivního vyjádření, nebo vás budu zase jako nějakým sem vyvolávat, co si myslíte, že jako další prioritou Národní knihovny, mimo to, že vlastně bude pečovat ty vlastní sbírky. A vytvořit nějakou komunitu těch čtenářů nebo těch jako potenciálních
instituci. Určitě, prosím. Samozřejmě, ale to spadá k tomu uchování a tomu budování sbíry. Povídejte. Ano, určitě. A dále máte ještě nějaké další myšlenky? Sbírek, fondů? Určitě ano. Zkuste se ale zamyslet něco, co byste třeba od něho nečekali, jestli to může být jako priorita. Že to jsou všechny takové činnosti, které od něho jako očekávají nějakým způsobem. Zkuste se zamyslet, jako jestli něco, co byste třeba od Národní knihovna obecně od něho nečekal, a kdyby mohla dát, tak už Národní knihovna, no, možná hlavně Národní knihovna svůj jo. Zkuste jako něco překvapit, jo, jestli to takové může nebo ne. Že? Třeba mě osobně by se líbilo, kdyby vydávala vlastní publikace právě nějaký, dejme tomu, vysvětlující vlastně obsah té knihovny, jakoby zborníky, dejme tomu o tom. Jo. Asi je vám to docela netypická, čím si byste od těmi nečekal, že vydává knihy. My vydáváme. My máme Ne, ale co se povolí tu fantazii dělá? To si. No, určitě, když jsme řečáme být jako za tou bajou, to jsem dělal jako pohled. Ano, určitě, tak ano. Něco dalšího. Co máme o čem povídat? Něco jako energetická soběstačnost, nebo zlepšit nějak podobě energetické instituce jako takový. Jo, to už se začínáme takový nějaký velký výzva, to se mi líbí, něco dalšího. Prosím. Nějak vzdělávat verejnou svobodu, tak robit nějaké přednášky, kurzy, celou. Určitě, ano, a to zase jsme zpátky do trošku těch jako pěličnějších věcí. Prosím, co? Tak se to vidí. Jo, zajímavá myšlenka, jestli Národní knihovna má, co má být, něco děte. Zajímavá myšlenka, jestli by udržíme tohle to náma. Povídejte vy další. No, to je hezká, na to znamená práce s digitálními daty a tak. Určitě ano, vy, prosím. Jo, začínáme těch oblastí jako hodně. Myslím, že se nám jako podaří zaobalit všechny. A já mám ještě dvě, které jsem strategii jakože ho taky psal. Teď vím, co tam jako máme. Že mám ještě jako z těch 7 oblastí, které tam jsou, jste se vlastně do 5 už trefili. A jsou tam stále ještě 2, kde nepadla jediná zmínka. Máme věci. Zajímavá myšlenka, to je takový ten severský pěn toho knihovnicí, ten je páj. Ale stále trošku říkáte, ty dvě oblasti, které vlastně jako se celá pokynuje, jako to jim nečíká. A znamená, jako říkám, co jsou věci, které po nás možná nečekáte, ale zase se vědomím, že jste jako národní instituce s celostátním jako působy. Ano, už máme jako zase jedno ten jako jistě zaoblený, takže už jako řekněme, že máme tak 5/4. Já nevím, jestli se ještě někdo hlásí tam na to sníh. To je dobrá, to je určitě. Ještě někdo by chtěl něco říci. Tak, prosím. Spolupráce se taky zajímavá myšlenka. Já vám si všechny tyhle data pamatuju. Ještě jak Lenka se to určitě pamatuje. Jinak, já jsem tady říkal, to představuje, ona je vlastně hlavní knihovnice Národní knihovny. Že by se dalo říct, že i hlavní knihovnice České republiky. Velká osobnost mezi náma sedí. Ty to si už je píše poznámky a na zase těch odborných věcí odpoví, že? Já jsem ten, kdo teda jako mluví, ono jako je ta věci řeší, takže to máme rozdělen. Tak ještě někdo. Jestli ne, tak já vám jako řeknu, kde je ten limit těch 5/4 a pak se dostaneme k tomu, co jste vlastně říkali, já vám zkusím nějaký smysl zase do nějakých kličích, aby to jako na sebe jako lepilo a dávalo smysl. Co by oblasti, které jsme se možná ještě jako úplně nedotkli? Já se na vás zeptat, myslíte si, že knihovna, řekněme i Národní knihovna, má mít ve svých posláních tu roli, že vlastně oporou státu v jeho prezentaci navenek, že vlastně má být aktivním hráčem, řekněme něčím, co mu se obecně říká kulturní diplomacie? Myslíte, že to je i roli knihovny? No. Tak to je jedna z věcí, kde jsme si řekli, že opravdu jako chceme jako rozvinout a kde chceme působit. To je jedna z věcí, kde jste se teď zatím těch vašich jako nápadech nedotkli. To je jedna z věcí, který se určitě ještě vrátíme. A druhá věc. To tady se znamená, to říkám v 5/4. Jste mluvili o nějakém tom akademickém směřování, ano.
Myslíte si, že Národní knihovna je vědecko výzkumná instituce a myslíte, že je dobrá vědecko výzkumná instituce? Tak na to budu určitě to si budu pamatovat. A ještě někdo musí říct, jako, že opravdu máme jako vědeckou výzkumnou instituci. Jo, dobře, určitě ano. A teď ještě si prosím to vrátit trochu do hloubky. Myslíš si někde, že my máme jako Národní knihovna ambici být samostatným vědeckým pracovištěm, nebo jsme ta instituce, která vlastně dává dohromady, řekněme, ty podklady pro další vědce, akademiky, univerzitní pracovníky, aby vlastně ty vědu dělali o ní jako za ní. Vy si myslíte, jako, že ta knihovna je tady, nebo tady, nebo někde mezi? Ano. To je hezká úplně, to dialogu. Jak se to multi-log, nebo jak to je jako říct? To si... Jo, kolik vidíte? Tak, máte ještě něco, co by být věděl výzkumu? Jestli ne, já to zase zkusím jako předpůsob, teď vám začnu dávat jako ty kostičky jako dohromady. Já mám si připravenou verzi tady v ní prezentaci pro ty lidi, co se neptají a nemluví. Pak pro ty, co mluví. Vy máte ještě, že budete mít tu kratší verzi, protože jste mluvili. To je taková jako výležitost, kdy nevím, jako náš. Tady vám vlastně ukážu takové jako souhrn, kde jsme vlastně jako my našli jako nějaký rozvojový potenciál. Určitě tam vlastně vnímáte v tom, co jste tady říkali, prostě všechno, co jsme si řekli. To znamená od toho trvalého uchování národního kulturního dědictví, přes ty moderní služby a angažování vlastně nových cílových skupin, k tomu mezinárodní postavení kulturní diplomace, o kterém jsme taky mluvili, samozřejmě i nějaké to centrální postavení knihovny, které tady taky zaznělo, že máme být jako lídry, máme jako motivovat jako další knihovny v jejím rozvoji. Máme tam tu vědu a výzkum, o kterých jsme se bavili, je tam oblast IPR digitalizace, když se taky dotkneme. Ale čátečně jsme se taky nedotkli, když jsme o tom jako tady mluvili celou dobu, a to je ta oblast jako lidských zdrojů, která možná jako stojí trochu jako mimo ten kolik jako základních aktivit. Já tomu říkám, že tak jako hezký 6+1. A že ty lidské zdroje, protože máme teda obecně číslo 7, to se o mě jako hodně ví, je takový ten pomyslený Jules Briner mezi těma 7 statečnýma, jako takový ten poslední jako hrdina, který vlastně jako nějaký jsem opěl to, ty věci jako postouval, tak pro nás to jsou zrovna ty lidské zdroje. Ale tomu se určitě jako dostanu. Já začnu od těch věcí možná od konce, tak jak jsem vlastně o tom mluvil, a to je věda a výzkum a kulturní diplomacie. Začnu tím vědu a výzkumem. Tady správně zaznělo, že jsme někde mezi. To je jako naprostá pravda. Národní knihovna má samozřejmě sbírky, které mají nepopsatelnou hodnotu pro různé vědecké obory, samozřejmě zejména pro humanitní a vědění. Zároveň vlastně jako máme moderní publikace, databáze, které vlastně tu vědu umožňují podporovat z hlediska jako sledování aktuálních trendů u nás i ve světě. To je jako taková věc, která je asi očekávána po Národní knihovně. Ale to, že to možná vy nevíte, je možná náš problém, že vlastně Národní knihovna jako taková je opravdu braná i v mezinárodním srovnání jako špičkový vědecký pracoviště aplikovaného a experimentálního výzkumu. Nevím, jak v jaké místě s tím vlastně seznámení, jak vypadá vlastně hodnocení vědy v České republice, ale Národní knihovna má vlastně status A, což je vlastně nejvyšší status výzkumných organizací České republice. To nemají ani mnohé univerzity, natož vlastně jako nějaké paměťové instituce. To znamená, věda u nás opravdu jako dlouhodobě hodnocená jako špičková. Těch oblastí, které jako řešíme, jste tady jako zmínili některý, jako jak to práce s těma historickými dokumentama, tamhle kolegyně zmínila publikaci nějakých historických jako odborných monografií popisujících a něco mimo na jistým klášteře, nějakou takovouhle zajímavost. To samozřejmě děláme, ale málo se ví, že vlastně rozvoj vědeckých jako aktivity na výměnu děláme jako bez břehy. Já se budu dva nebo tři příklady, abyste se vedli představit. První příklad je ten, a to nevím, jestli víte, že Národní knihovna mimo všech jako sbírek digitalizovaný v podobě i fyzický, je zodpovědná za archivaci českého webu. Slyšeli jste to někdy, Jestli jo, tak jako super. Jako web Národní knihovna v archivě od roku 2001 a vlastně jsme jedna z prvních institucí na světě, která to také pravidelně dělá, že máme za sebou více než 23 let pravidelný spis. To znamená, minimálně dvakrát do roka sklidíme celý obsah domény.cz, to znamená všechno, co má domény.cz. A zároveň vlastně děláme tzv. Výběrový sklizně, když se děje něco mimozádního. Teď třeba poslední, kdyby to byly povodně, sklízíme jako dlouhodobě jako tehdy spojený s válkou na Ukrajině. Zabývali jsme se volbami, olympijskými hrami a podobně. Nicméně, jakože jo, a jsme se dostali k ní vědě, tak ten obsah toho web archivu je v současné době zhruba 600 terabajtů dát.
abyste se to dělali, je to 12 bilionů soubojů. Takže jako je to opravdu ohromné množství a už vlastně týdenní jako podobě je velmi těžký s tím na nějaký denní bázi pracovat. To znamená, my máme u nás nálepkami výzkumníky, kteří se opravdu zabývají problematikou big data, různých jako metod klastru, klasifikace dat, nějakých intermediary formátů, který možný pracovat s těma velkýma datama. A to je třeba něco, co byste po nálepkami asi nečekali, že vlastně máme opravdu špičkový věce, který umí pracovat vlastně s těma jako, řekněme, cloudovýma, klastrovýma nástrojemi. To je oblast, která jako třeba vás prostě asi nenapadá. Druhá oblast, o které jako budu mluvit, ale mě si jako velmi zajímavá, velmi perspektivní, je oblast vlastně spojená s těmi výzkumnými laboratořemi. Národní knihovně České republiky v Praze je vlastně jedno z největších konzervátorských a restaurátorských pracovišť na světě. I z hlediska kapacit těch lidí, i z hlediska těch technologií, které tam máme. Je to důležité vlastně pro nás proto, že vlastně se opravdu umíme starat o to národní kulturní bohatství, který máme, to znamená umíme jasně restaurovat ty nádherné jako staré dokopisy, ale zároveň se na druhou stranu umíme pomoci instituci, které jsou celá postižený povodní, ty dokumenty zamrazit, potom vakuově zabavit a pak různými jako metodami vysušit a se dát i zpátky do vody. Tohle všechno děláme. A to zareagová byly, to jsou jako věci, které vlastně od nás se nějaký co očekává. Abych se dostal dál. My máme vlastně jako technologii, která třeba umožňuje to, že v minulosti, jak už byl vlastně papír nebo pergamen velmi jako drahý médium, tak se ty věci přepisovali, přeškrabávali a podobně. Asi byste nečekali u Národní knihovny, že vlastně vyvinula nástroj a software, který vlastně umí prostupovat těmi vrstvami toho písma starého, umí objevovat takzvaný skrytý informací starých jako texty. Takže jako my děláme tyhle ty věci, že vlastně jsme schopni udělat něco, co se od nás jako nečeká. A tuto tu metodu, o který se tady jako bavím, mimo jako nás, tak ji vlastně používáme jen používat třeba už jenom Scotland Yard. Takže vidíte, že vlastně je vazba mezi Národní knihovnou, vždycky nějaký vědeckou výzkumný aktivit a i takovou instituci, jako je celá Scotland Yard, který to vlastně používá třeba na odhalování padělků bankovů. Takže opět asi jako nějaká výzkumná aktivita, kterou byste celou Národní knihovně nečekal. A třetí věc, a o tom může klidně mluvit jako víc Lenka, my jsme se tady bavili o té oblasti Open Data, ale my vlastně máme i velký jako projekt, který vlastně má sloužit pro to, abychom se naučili pracovat s umělou inteligencí, abychom vlastně jako byli schopni rozvinout i oblasti digitální, humanitní věd a podobně a takové to jako záležitosti. Takže zase je to jako něco, co jako není kolek aktivita národní knihy. Že jako ta vědecká výzkumná aktivita je pro nás jako velmi důležitá. A možná jako zpětné ponaučení pro nás, a já to teda vnímám, a je to taky něco, jako se prostoupeno v té jako strategii, je to, že se to jako neví, to víme my, možná to ví ty hodnotitelé vědy, že jsme jako takhle dobrý, je fajn, ale my bychom byli rádi, aby vlastně tyhle ty výzkumné aktivity začaly být jako známé na veřejnosti, aby bylo prostě vidět, že to děláme. A děláme to prostě už různými jako cestami, například je na mě vědecký výzkumný laboratoře spojený s tím objevováním těch skrytých jako informací, těch knihách, na těch pergamenech. Jsme pozvali vlastně v rámci dne otevřených dveří jako lidi z veřejnosti. Oni byli z toho úplně jako pát. Během asi 4 hodin se tam otočilo několik stovek lidí. Takže opravdu si chceme snažit tyhle ty věci jako propagovat na ven. Druhá věc, a to zase od toho konce, jak jsme se bavili, je ta oblast té kulturní diplomacie, což vlastně navazuje na to mezinárodní postavení. Já bych byl jak, aby do budoucna, a to jako neříkám jako národní knihovna, ale obecně jako knihovny, abychom byli brání, jako respektovaná vlastně součást české kultury a české vzdělanosti. Ono u nás si toto jako myslí v podstatě jako všichni, že umíme vlastně vzdělávat lidi a že máme vlastně to kulturní bohatství, že k nám mohou vlastně přijít, seznámit do fyzické nebo digitální podobě s těmi zajímavými publikacemi, to si jako dokoliv inkluzivně. Tohle si všichni dokážou představit. Nicméně problém je ten, že vlastně nám přijde, že tohle to hrozně málo využívá jako stát, aby ukázal, že vlastně Česká republika je opravdu jako zemí, která má vlastně hodnoty postavené opravdu na té kultuře a na vzdělávání. A že vlastně i z hlediska mezinárodního jako zakotvení tohle jako umíme. A tohle je vlastně jako role, kde si myslím, jako, že to musí hrát za tím vnitřní národní knihovna, protože my jsme opravdu ta národní instituce, která ještě notabene sídlí v Praze. To znamená v místě, kde prostě máte členy diplomatických misí všech vlastně světových zemí, které v Praze mají ambasádu. Sjíždí se tam vlastně významní jako politici z celého jako spektra zemí i z celého spektra zájmu, jako jsou to prezidenti, ministři, předsedové vlád, předsedové sněmovny a podobně. A naší ambicí je opravdu jako ukázat, že vlastně pro ně z hlediska nějakého jako programu je dobrý naštívit tu národní knihovnu, abychom ukázali, co děláme. Potom to jako rozvíjí spolupráci. Já to řeknu na dvou případech, které jsou teďka jenom z tohoto kalendářního roku. My jsme vlastně teďka, je to několik týdnů na zpátek, my jsme to zaznamenali v médiích, byla vlastně v Praze velká delegace z Jižní Koreje, že budou stavět, že Dukovany, to znamená velká ekonomická prostě jako masáž
jak vlastně jako tady budou dále fungovat jako kolejských firmy a tady já. Součástí tyhle velký mezinárodní delegace, která měla opravdu jako primárně ekonomicko-strategický jako charakter, byla vlastně i skupina vlastně jako prezidentská, prezident a první dáma jeho Korejské republiky. A my jsme vlastně byli osloveni kanceláří prezidenta republiky a jeho Korejskou ambasádu v Praze, abychom vlastně připravili jako program právě jako první dáma. Už to, že vlastně jako napadne ať už Jižní Koreu, nebo to, že modelicky na základě nějakých těch bilaterálních stavů a požadavků a nějakého zájmu i toho samotného jedince, tak jsme vlastně připravili pro mě jako dobrý program pro tu první dámu, která u nás trávila přes 3 hodiny, kdy jsme vlastně jako se domluvili s Jihokorejskou národní knihovnou, vlastně ukázali metody jasně restaurování u nás, u nich a tak dále, a bylo to jako hodně ceněný. A na základě toho my jsme jednak dostali vlastně potom z Jižní Koreje jako obrovský dál jako materiál, který můžeme používat vlastně v rámci restaurování. Podepsali jsme memorandum s Jihokorejskou národní knihovnou a ta spolupráce jako běží. To znamená, je to jako win-win situace pro všechny. Je to win-win situace pro ten stát, že je tady instituce, která je všechna se pro tebe postat o zajímavý kulturní program. Je to pro nás něco, že si můžeme jako ukázat těmhle těm jako velkým pozorkám hodnostázů, že ty knihovny české jsou jako důležitý nosní. A je to vlastně nějaký jako vykopávač spolupráce. Podobně to bylo, a to zatím druhý příklad na jaře, kdy nás vlastně navštívil předseda polského sejmu, nejvyšší maršálek, což je vlastně obdoba předsedy sněmovny v České republice. Stál u nás jako původně těch hodinu, nakonec u nás byl skoro 4, takže jako očividně jako bavilo, hodně věcí se jako naučila tam. A já jsem potom jako mluvil se svými kolegy v Polské národní knihovně, oni byli úplně jako pav z toho, že někdo takový přišel do mě, že jim tyhle tedy někdo do Polska jako nechodí. A jak jsme, a já říkal, no a on nám prostě potom volal a říkal, to jsem nevěděl, že děláte takové jako činnosti, že spolupracuje Národní knihovna Polska s Českou národní knihovnou, a že tam je vlastně taková výměna expert, že děláte společné aktivity. A najednou vlastně tak sedl do sebe krásně na té lokální zóně, kdy se ten náš rád vrátil do toho Polska, že on začal vnímat, že i knihovna jako na jeho polské úrovni je plně jako respektovaný partner. To znamená, jako opravdu jako nějakým způsobem šíří ty informace o tom, co to knihovnicí dokáže a co jako umí. Takže pro mě, jako brzy té národní knihovny, i tahle jako oblast kulturní diplomacie, by to není něco, co by jsme měli daný zákonem, něco, co by pro nás někdo jako očekával, může být jako zajímavá činnost. Ale to se pojďme dostat tím, jako možná jako těm, který jste vlastně jako říkali. Vy jste tady zmiňovali kolem toho ukování, kolem ty digitalizace a kolem těch služeb. To si myslím, že jsou věci, které jsou jako hodně spojené jako do sebe. Já se vás zkusím v tomhle tom jako nějakým způsobem jako zatáhnout do toho jako děje a budeme se bavit o tom, jestli si myslíte, že vlastně jako digitalizace České republiky vám jako studentům k užitku, nebo jestli v ní jako vůbec něco víte. Je vám k užitku, znáte to? Tak mi řekněte, jako, co je výsledek digitalizace České republice? Kde byste hledali informace? Tak pokud budete, že to znáte. Ale jako, že nebavíme se o tom, že dám jako nějaký tech do Google a pak mi to jako vypadne. Slyšte se tam, jestli jako jsou to jako knihovny, pro vás jako nabídli něco hlediska digitálního výstupu, což jsou vlastně jako, že ho služby. Já jsme se bavili. A to já ve virtuální podobě. Takže to můžou být knížky v jakoby virtuální formě, ať už v PDF-kách nebo v nějakých těch jsou odbory, které jsou testitované a výdry. Velkým množstvím knihovny a prostě nemusím jít do nějaký knihovny a prostě si ji učím. Jo. A využil jste někdy nějakou takovou službu osobně? Nebo je to taková teorie, o čem tady mluvíte? Jako, teď jsem právě jako na výšce, na střední jsem jako to nepotřeboval, ale předpokládám, že to využil asi. Mm-hmm. Někdo další, prosím. No. Jo. Což jako je na jednu dobrý a na druhou stranu to je to chmetný, ale je to vlastně, že se tím jdem bez učit jakoukoliv knížku z tím mohl odkouskovit a 4 hodiny. To tak je, tak mi to jako vysvětlit, ale potom využívám i gramery. Protože jsem rád, že jsem to asi udělal, že byl nápad na ten tvůr. Že píšu. Yeah. Almana, yeah. Já hledala jsem to dobové kritice, tak prostě jsem našla všechny data, všechny materiály, to byla potřeba. Tak to už jako dneska naši to budu vidět spokojeně, že to aspoň někdo vidíte. Ještě někdo máte nějakou postrouky, vydání data, jak jsou tam jako možnosti? Nebo mě necháte udělat takovou 5-minutovou osvětu?
Vypadá, že budu buditel, tak já budu buditel. Obecně vlastně v rámci digitalizace, a prosím to tady nějakým způsobem naznačit, zdigitalizováno po 20% reálního kulturního bohatství bohemikánů. Vy si to představili, tak v současné době v české knihovnách je dispozice zhruba 160 milionů stran digitalizovaných. Už jsou to rukopisy, takže to jsou nový dobrý dokumenty. Znamená se, jak říkám zpátky, že to možná problém knihoven a Národní knihovny asi jako jejího centra, že to neumíme vlastně jako dostat těm lidem, že ty data tady jako jsou. Byť jako, že obsidky jako nárůstu jejich využívání jako postupně jako roztřeh stále, určitě to jako není úplně jako bezešlý. A nevím, vy jste asi nezažili, že jo, COVID, teda když jste vlastně v prváku, nevím, jestli jste jako nějakým způsobem došli na střední, ale vlastně v době, kdy vlastně byla ta největší vlna COVIDu a byly vlastně zavřeny všechny archivy a všechny knihovny, všechny vysoké školy, všechny střední školy a všechno probíhalo vlastně jako vzdáleně. Vlastně Národní kniha v tom daný moment po dohodě, že jo, s ministerstvem kultury a ze zástupce autorských svazů umožnili vlastně prolomit poprvé historii copyright po dobu zhruba nějakých 6 měsíců. Byly všechny data, i ty nejnovější, které jsou normálně pod copyrightem, pod zámkem, dostupný vlastně jako uživatel. To byl vlastně takový jako první bezprecedentní krok v tom, jak se vlastně využívají digitální data. A vlastně ten moment, kdy vlastně tohle to bylo spuštěné, narostly cifky používání digitálních dat o 2400%. Vemte si, kdybyste byli jako marketéři a řekli někde takové, že jste udělali nárůst na ten, kdy vám utrhnou ruce. Tohle jako dokázali ten daný moment jako knihovny a opravdu vlastně jako ten digitální obsah jako dokázali dostat tím jako lidem. Bohužel, jak říkám, je tady problém, že jako, to povědomí o těch digitálních sbírkách je relativně jako malý. A je otázka, co v tom můžeme dělat jako my knihovny, což jako se snažíme a budeme v tom určitě nějakou se na tu propagaci zaměřovat. Ale co vlastně jako můžou udělat jako instituce, které vlastně slouží pro to vzdělávání. Já vlastně řeknu takový jako příklad z mý jako praxe. Doufám, že se tady ta situace jako změnila. To je to, že vlastně jsem tak někdy kolem roku 2018-2019 obešel nejen v Praze, ale i jako mimo Prahu takové ty jako první ročníky těchto příbuzných vědních oborů, kterým jako je knihovnictví relevantní. A už to byla nějaká historický pro seminář dějin, pro seminář historie, pro seminář sociologie a tak dále. A bavil jsem se tam vlastně s těmi studenty, jestli jim vlastně jako ty pedagogové, kteří mají vlastně učit, jak vlastně pracovat s informacemi, kde hledat jako zdroje, říkají, že vlastně existují nějaké jako digitální data. Já tam doufám, že za těch 6 let, i potom COVIDu, to se prostě posunuli někam dál, že v tu dobu moje jako zkušenost z 90% byla taková, že vlastně jim ty pedagogové říkají, no jako, to je fajn, jako, že existuje jako internet, tam jsou nějaké jako data, ale pro vás je nejdůležitější do toho archivu, tam si sednout těm novinám, otáčet ty stránky, anebo jí táhnout do nějaké jako jiné paměťové instituce a tam si to jako projít, ale digitálně to nechtějte, to prostě nic jako neznáme, nepodpojeme a dál. Já bych byl rád, aby se vlastně ten ten i v rámci té výuky, a doufám, že už to tak jako je, prostě otočil, aby se vlastně jako říkal, využívejte ta data, protože prostě pro vás to úspora času. Vy nemusíte dohlédnout do ní na druhé straně republiky, abyste se s něčím seznámili. Ty data, pokud jsou dostupné, jsou digitalizované, máte jako u sebe. Pokud jste v našem případě třeba 14 knihovny jako sítě, ty máte dostupně ještě víc, že máte přístup k nějakým licencovaným zdrojům. Pokud vlastně jako nejste uživatelem knihovny a potřebovali byste, tak vlastně tam jako dneska nemusíte jezdit a strávit s proměnutím cestou z Ostravy do Prahy 4 hodiny vlaku tam, 4 hodiny zpátky, abyste si za 2 hodiny prostě projeli nějaký jako časopis. Ne? My chceme vlastně nabízet služby takový, abyste se vlastně mohli registrovat online, nemuseli do té instituce ani fyzicky jako přijít, ale mohli se ty data informace taky čerpat. O tom je podle mě jako to, kam by vlastně ty instituce našeho bytu měly smyslovat. My nemáme jako zřešit, jestli ty informace k tomu koncovému uživatelé my dostaneme tak, že se k nám přijde sednout k tomu dlouhým stru, jako vysvíte třeba tady, anebo jestli to vlastně přečte na monitoru počítače. Nám to má být jedno. My prostě ty informace musíme mít k dispozici a musíme jít k tomu uživatelé jako dostat. Je prostě spousta cest. Jsem já, že ty cesty jako daří otevírat a daří se nějakým způsobem jako dostat mezi ty lidi. Další věc, a to myslím, že jako jsme se obavili o těch službách a tak dále, jako říkám, ještě si potom tomu dáme jako na závěr jako nějaký myšlenkový jako to. A já se ale zastavím ještě o jedné věci, kterou jsme tady jako na kus, jako to plus jedna, to jsou ty lidský zdroje. Já vám se k tomu řeknu takovou jako genezi. A nakonec mi přijde, jako, že ze všech těch věcí, které tady jako jsou, je právě teda ta oblast jako nakonec jako nejdůležitější. My vlastně, když jsme tohle jako koncipovali, tak vlastně jako, že jo, v rámci nějakých těch brainstormingů a těch týmů, jako, že jo, samozřejmě profesionálové se byli schopni shodnout, že potřebujeme digitalizace, že děláme výzkum, že děláme služby, že jsme centrální jako instituce. Ale pořád jako, že jo,
tam nebyla ta, jako, ta teze na tom, kdo to vlastně jako bude dělat. To se bude zaotevřít až jako zhruba v půlce toho vědy jako strategie. My jsme se vlastně začali jako zabývat tím, že vlastně my potřebujeme lidi, kteří vlastně všechny ty věci, které tam jsou napsané, a nebo napsané něco, jako budou dělat. A došli jsme na to, jsme zase zpátku toho rozhodování o těch dilematech, že vlastně jako chceme podporovat jako lidi v jejich jako rozvoji, chceme, aby tam vlastně jako byl jako dobrý tým, spokojený tým, tým, který to chce jako tlačit jako dopředu. A znamená došla to důležitý slovo jako tým, ne jako jednotlivec, tým. A jak mi vlastně proto vytvořit podmínky? Ta debata vždycky byla taková, že vlastně všichni z těch vedoucích pracovníků, kteří jsme to v tom průběhu té strategie jako diskutovali, říkali, no jasně, my budeme podporovat ty jako lidi a my chceme, aby tam jako žil se vzdělávali a my chceme, aby jezdili na služební cesty a našpěvali instituce. A jak už někdo to jako podporovali, ale když ta debata přišla na to, kdy na to vezmeme ty peníze, tak všichni jako říkali, no my to jako chceme, ale hlavně nám prosím nešahit na ten rozpočet na tu akvizici. Hlavně nám nešahit na ten rozpočet na tu katalog, že to přece musíme, my to do někdo jako budínout, ale my to podporujeme. My jsme vlastně tenhle ten jako mindset jako se snažili jako hodně jako posunout, když jsme řekli, že pokud se to má nějakým sami rozvíjet, že každý se musí nějakým se na to osvědomit a dát jako by tu šanci tomu rozvoji. A tyhle ty věci jako podpojil. A potom, když jsem tady vlastně jako mluvil o to, to byl vlastně první moment, kdy jsem tady takový kapitál do toho začal jako nějaký se jako montovat. Pak jsme jako vyčlení jako samostatno, když jsem tady vlastně mluvil o tom říjnu až prosinci, kdy vlastně jsme to pustili ten tým těch mladých, jak tento kapitál dokonce jako hodně jako otesal a řekli, že vlastně plně jako je nejdůležitější bylo to tohleto, jakože chtějí vlastně vytvořit jako dobrý pracovní jako prostředí. Protože jak jsem tady říkal na úvod, jako my se asi jako nevyrovnáme komerčnímu sektoru, zvlášť jako v Praze, díky těm jako tabulkám, které tady jako jsou. Ale pro tu generaci mladší, ty jsou jako vidět, že my to vidíme jako ve statistikách. Já jsem tady řekl, že vlastně původní věkový průměr, jsem nastupoval do knihovny s Dremkou, bylo nějakých 56, my jsme pod 50. To znamená, za nějaký 3 roky jsme se dostali v 10 let minus průměru, což jako já to mě jako velký jako skok, jako skok. Tak vlastně jako, že jo, díky těm různým jako aktivitám, které v tomhle tom děláme, my jsme se jako domluvili, že prostě někde se ho tak uskromně v těch profesních aktivitách, tak to jako má význam. Význam to má z různých jako legisek, já si řeknu takový jako příklad, kde se jako vnímám, že jako ta práce s těma lidskými zdrojema má jako smysl. My se vlastně jako se pustili do úplně jako reformy vnitřního jako vzdělávání. Znamená, umožňujeme vlastně lidem dělat vlastně kurzy sami pro sebe, protože samozřejmě jako pozvat si externího lektora je jednoduchý. Vemete peníze, zaplatíte, ten člověk přijde, něco vám řekne. Ale to je jako nejde dělat v nekonečně. My jsme si řekli, že budeme rozvíjet jako možnosti těch lidí, kteří u nás vlastně jako pracují sami pro sebe. Ne jako pro nějako jedince, ale pro ten jako tým. Takže vlastně prostě vytipováváme jako různý lidi, kteří mají jako různý speciální kompetence nebo dělají nějakou zajímavou činnost. Snažíme se vlastně jim říkat, to, co děláte jako zajímavý, vy to děláte jako třeba jako profesní aktivitu a tady máte nějakou sekundární činnost, pod který jste taky dobrý, pojďte to říct jako ostatní. To znamená, jako, že ho připravujeme například věci, které se týká jako kliniku jógy, který organizují sami zaměstnanci pro sebe. Ale zároveň vlastně jsme udělali celá možnosti ty, že seznamujeme pracovníky odborný i s takovýma věcma, které jako nejsou samozřejmě, jak vlastně rozpočtovat finance, což vlastně celá pokrata bude dát není jako denní chleba, ale můžeme to do budoucnu jako pomoci třeba nějakým jako osobním fungování. Jak vlastně fungovat třeba obecně z hlediska znalosti a čtení jako zákonů a tak dále. Já to tam máme jako lidi, kteří dělají jako právo. Takže se jako snažíme jako, naučit lidi, že je dobrý vlastně sdílet informace, které mají, i s ostatními školení o tom, že zvedete jako externí lektory. Další věc, která nám jako hodně v tomhle to pomohla, kde jsme vlastně řekli, že to má nějaký význam, je to, že jsme do Národní knihovny sehnali obrovský jako finanční grant na mobilitu v rámci Erasmus Plus. Protože vlastně asi dovedete představit, že rozpočet, co jsme se tady bavili, je relativně jako omezený a posílat lidi vlastně na zkušenou z rozpočtu instituce je prostě velký jako problém. Teďka vlastně moment, kdy máme tenhle takovou možnost a čím dál víc se nám to daří jako využívat. Tak vlastně jsme schopni i řadový zaměstnance, ať už mladý nebo starý, co pracují dlouho nebo krátce na Národní knihovně, jim dát tu šanci, že se můžou někam jít podívat, jak to dělají jako jinde. A oni mnohdy prostě se vedou zajímavé jako myšlenky a my tomu dáváme ještě tu druhou jako rovinu. My vlastně říkáme jako podělte se. To znamená, dřív to bylo jako v pozorkách psané, aby já vydala dnes jako dobrovolně, že se organizují sami jako besedy o tom, já jsem byl celá ve Florencii knihovně, viděl jsem tam tohleto a já vám to jako ukážu, co jsem tam viděl. A ty jak se začínají jako hodně jako populární mezi těma pracovníky na té knihovně. A je to zase něco, co si myslím, jako, že může jako tomu dát nějaký benefit. Já jsem tady vlastně jako mluvil o tom, z hlediska těch lidských zdrojů, co nám vlastně přinesla ta mladší generace, která tam vlastně je krátce, a to nám vlastně přinesla jednu jako důležitou věc,
že vlastně pro ně je důležitý nejen tyhle jakoby vnitřní jako pozitivní aktivity, ale je pro ně vlastně důležitý, aby se vlastně jsme se jim věnovali i z hlediska nějakého jeho, jejich jako pocitu, řekněme, fyzického i psychického bezpečí. To znamená, připravujeme a všechno děláme různé jako kurzy zdravovědy, červené obsíže, měli jsme tam lidi z Afrika se záchranky, dobře to přibližovali. Věnujeme se vlastně jejich jako pasivní a aktivní bezpečí, to znamená, instalujeme různé jako zabezpečení ve studovnách, držíme se s nimi jako nějakým způsobem komunikovat, jak vlastně předcházet těm stresovým situacím, jak vlastně jako komunikovat a tak dále. Znamená jako pro nás jako národní knihovnu je opravdu to, že vlastně chceme si budovat jako dobrý zdroj lidí, kteří tý knihovně budou pracovat jako jedna z našich hlavních priorit. A řekli jsme si, že to bude jako asi naše jako největší priorita do toho roku 2027, protože všechny ty další věci, které tady vidíte, ty odborní, si myslíme, že jako jsme schopni dělat, protože už jako umíme a děláme je. A nebo že prostě budeme mít jako ty lidi, kteří jako i do budoucna budou dělat dobře. Že prostě ty lidi tam budou chtít pracovat a budou se nám cítit nějakým jako motivovaní, zahrnutí v týmu, bude jim to jako dávat jako smysl. Tak potom všechny ty další věci, které tady máme, se nějak jako realizovat podaří. Je možné potom na ně přes ty lidi schánět jako granty, nějaký externí jako prostředky, jsme zase ty ekonomické udržitelnosti. A nemusí to dělat vy, jenom jako zvířat. To už oni se budou cítit součástí toho soukolí a budou vědět, že jim tam bude nějaká pomoc dána, nebo že se vlastně tu něco naučili, jako jak to připravit, že tam je vlastně nějaká celá inspirace z zahraničí. Tak potom jako to budou dělat sami o sobě a ty se to jako hodně pomůže. To znamená, pokud bychom tady měli jako svědníci, co je pro nás jako jedna z největších priorit, jak to tady jako je, a tím zbytám opravdu 6+1, tak pro nás vlastně opravdu je velkou prioritou ty lidský zdroje. Prostě běžíme pomalu ke konci, ale jak jsem říkal, nebudu potom projíždět všechny ty jako slidy do detailu, jako co tam budeme konkrétně dělat v digitalizaci, co budeme konkrétně dělat v elektronických sbírkách a tak dále. To si dočtete ty knížky, jako jste, jak říkám, můžete vzít, že jste diskutovali, jak si plní, klidně všichni přijďte. Já jako tu svoji prezentaci uzavřu něčím, co je pro mě možná jako nejzajímavější. A to je vlastně to moto, který je tady vlastně na té strategii, protože se to možná vrátím, že tam na to víte, před sebou na obrazovce. To moto zní, tvoříme knihovnu národní. A já vám jako vysvětlím, proč jsme se rozhodli o tohle ty tři slova, který tam jsou. Já co tím slovem tvoříme. Slovo tvoříme má v češtině jako kouzelný význam. Jeden z těch významů je to, že vlastně je to vědomá aktivita. Taková ta jako věc, kterou máte jako v ruce, takový to pomyslný Lego, když vlastně skládáte kostičku ke kostičce a stavíte z toho nějaký hrad nebo karty, ze kterých stavíte pyramidu nebo nějaký takový to padání toho živýho hada. Ale zároveň to slovo tvoříme má v sobě jako jeden významný moment, to je tmelící prvek, protože slovo tvoříme zároveň říká, jste součástí nebo jsme součástí nějaké jako komunity. Vy mi tady říkáte? Jo, dobře, tak jako je to opravdu jako nějaký ten tmelící komunitní prvek. Jak jsem tady se snažil jako vysvět celou tu dobu, tak pro nás jako je potřeba, aby národní knihovna byla instituce, která sama něco dělá, protože chce, protože staví ty kosmičky, protože má ty ručičky. Ale zároveň vlastně je to ta instituce, která vlastně je nějakým konglomerátem lidí, aktivit, myšlenek, nápadů, který vlastně jako, že tu instituce jako vytváří zevnitř, jako psychologicky. Druhá věc je to, že pořád vlastně jako vytváříme ať už tou aktivní prvkem nebo tou sounáležitostí knihovnu. My netvoříme muzeum, netvoříme školu, netvoříme nevím, cokoliv jiného. Tvoříme pořád knihovnu, vycházíme z nějakých aktivit, které jsme se tady bavili, které jsou nám nějakým způsobem dány, anebo jako naopak, jak dělat chceme. A co je potom nakonec je to slovo jako národní, kdy vlastně jako, že my opravdu se odkazujeme na to, že opravdu jsme to jako národní instituce, tam s tím malý N, ale zároveň s tím velký N na začátku. Tohle je pro nás vlastně nějaký jako signál té hrdosti, že opravdu jako chceme pracovat v té národní knihovně. Celý vlastně to je jako zahrlený v tom, že vlastně opravdu součástí toho, jak ta národní knihovna bude vypadat, jsou všichni, jsou to její zaměstnanci, jsou to uživatelé, jsou to badatelé, jsou to naše spolupracovníci, je to společnost, je to vy. Vy všichni můžete jako knihovně pomoct, vy všichni jste její součástí, ať už její služby využíváte, což je opravdu aktivní součást, nebo možná ji neužíváte, a využívat byste je měli. Proto je vlastně ta strategie důležitá, je to opravdu ten tmelící prvek. To je teda za mě všechno, co jsem si připravil. Já jsem jako slíbil, že budu na čas, tak jsem to zvládnul, myslím, že skoro do minuty. Ale jestli máte ještě jakoukoliv otázku, nebo co byste chtěli věc vás zajímalo konkrétně, tak se ptejte.
pohybujete se tím o těch jednotlivých bodech, co jsem tady ukazoval, co to pro nás obnáší, co tam jako těch věcech konkrétně chceme dělat, tak si přijďte. Tady ve předu máme pro vás ty strategie, můžu vám jako je, je tady jako dáte, když mám tady v ruce, nebojte, dejně jako zmukla, ještě pod jako dobře, a dokonce i voní, takže z fiskárny. A tak, všechno to pro vás.